Tasmania je hra na Mega Drive, kterou právě spouštím. A je to hra podle kresleného seriálu, takže se toho bojím. Takový nebejvají vždycky dobrý, ale jsou i výjimky, i když teďka si na žádnou nespomínám, ale určitě jsou. Takže uvidíme, jestli tohle je taky výjimka. Option, mám tady easy, hard, practice. Tak si dáme prostřední, co tady navolili. Tři tlačítka, akce, točení, skákání. Dobře, jak se dostanu zpátky takhle, tak start. Akce, točení, skákání. Před mnoha lety Tasmania byla ovládaná velkým prehistorickým seabirdem, nějakým ptákem. A dál jsem to nestihl. Takže to ani nemusím číst, protože to stejně nestihnu. No a prej ty velký ptáci ještě žijou, takže jsem se na ně šel podívat. Takže jdu hledat velkýho ptáka. Takže já můžu točit, volíznout v obrazovku nebo ohryznout a skákat. Počkat, počkat, můžu točit furt. Asi jo. Zajímavý. Což mu skočím na hlavu. Ne, co to je, bažina? Ne, skoč mu na tu palici. Tak, je to dobře, jdi pryč, pryč, pryč. Je, mě to ještě ani neřekli co a jak a už mě tady topěj. No, co to mám? No, to můžu zahodit. Jsem zežral. Zahoď to! Čemu je mi to točení? Hele, to můžu hozit. Volíz. Čekaj, to vlezu tady na vodu. A to je smrt, jo, tady dole, tam nic není. Tak znova. Tady jsou nějaký papričky. Zežeru. My... Nevím, co mi to dalo. Aha, no plamenomet. Mě zabíjí ta voda, ale minule jsem jí... Aha, asi neproskočil. No, úplně stejný, jo. Tak já chci vylízt nahoru, abych se podíval, co tam je, jestli tam vůbec něco je. A nebo jestli mě to tady jenom ohrožuje. Plamenomet si vemu. Nic není. Skočím mu na hlavu a zabiju ho, dobře. Tak jsem zase tady. Musím pryč. Tohle to nevím, proč se beru. Můžu to na někoho asi hodit. Můžu skákat stejně vysoko i s tím? Asi jo. Ne, jsem se zapomněl, že se nedá skákat skrz vodu. Hele, ono je to na tom. No tak teď už to nevyskočím. Jau. Člověk se tady ani nerozkouká, už je po ně. To už je po mně úplně. Připojovat se nebudu, když jsem se nikam nedostal. Znova. Takže obtížnost evidentně spočívá v tom, kolik mi berou. A takže asi to můžu rovnou změnit na tohle. Na practice. No, už jsme slyšeli, že hledáme velkýho ptáka. No, co to je, kde to jsem? Jsem někde jinde? Jak to? Kvůli té obtížnosti, jo? Ale furt nechápu, k čemu mám tady to řvaní. A jak se útočí. Tohle to nic jim nedělalo. Je to na rychlej pohyb, jo, jenom. Aha, no, to by dávalo smysl. Co s tím zatím? Můžu brát věci. Pokládat. Můžu je zahodit. No, tady je rozbije. Jsou dneska věci. To je zeď, jo. Tak to je zeď.
Půjdu na auto, nemůžu. Jsem sebral acme a jdu. Všechno acme. Tady hodím dveří. K čemu, co to, proč a jak? Zač. Je blbost. Nechci to už, to chci roztočit. OK. Vytušení, že tady mám něco udělat? Jo, na to si mám asi stoupnout tady. Tomu to. Jsem to odneseš na druhou stranu, sakra, vem to. Teď nemůžu točit, když nesu. Takhle, pusto. Šut, sem to dej. Tak, teď to odmáčím. Nahoru. Tak jak se to mačká? To se asi nemačká, ale tohle se určitě má zmáčknout. To vidím jasně, že tady mám vylíz na to. Díky bedně. Tam jsou nějaký šipky dolů, takže tam mám asi bej. Tak počkat, tak možná sem vůbec nemusím. Se mi ale nezdá. Kdybych si vzal tu bednu teda. A sem zajít do dveří. Co to je? Puste mě pryč. Ta jednoduchá obtížnost je tak jednoduchá, že to nejde. Že nevím jak na to. Tomuhle říkají zeď. Počkej, nevím jak to rozšmelcovat, třeba vyskočit. Počkat, možná to musím mít tady na začátku. Tady vyskočit na zeď, ale jíst později. Tady. Ježišmarja, kam to hází? Tak. Nech to ležet, sakra. Ježiš, ale ne tady. Hoď to. Tak. Tady, tady na zeď. Aha. Já nemůžu teď doprava. Ale to... Ježiš, já se nedostanu ani z první obrazovky. Ve vzduchu nemůžu nic dělat. Co to je tohleto za opičárnu? Tady se nějaký... Tady řvu, to nic nedělá. Skákat můžu. Točit můžu, to jediný jsem zjistil, že to je na rychlý cestování. Tady to nejde zmáčknout ta páka. Na nic tady nemůžu vyskočit. Nic nemůžu udělat. Tady jsou nějaký ty... Tady jsou okýnka. Tady jsou... Tamhle... Všechno průchozí. Tady nemůžu být, jediný co není průchozí je tady ta zeď. No ale tam se nenacpu, že jo, mezi to. Tak já nevím teda. To jsem z toho teda blázen. Si dám zase těžší obtížnost, abych tomu mohl hrát vůbec. Nevím vůbec, co to má znamenat tohleto. Jako do prostředka toho auta... To má nějaký divný chladič a to je blbost. Mám to někam hodit ve vzduchu. Tady jsem si myslel, jestli stoupnu a takhle zapnu ten tlačítko vzadu a nic. Tam bych tu bednu ještě mohl hodit asi tak. Hodně nikam. Počkat, jak on to skočil? Kombinace ničeho nevím. On to nejde ani vypnout. Já jsem skončil. No, tak to teda tady to je nejtěžší hra na světě, protože mám tady bednu. Bednu, z té bedny můžu někam skočit, od něco vejš. Nevidím kam. No, tady je nějaká plošinka, tady třeba. Hele, ona je to plošinka. Zázrak. Bedna a mám jít do nějakého, nějaký záhadný vejšky, kde není poznat, co je zajít a co ne.
lézeň, to už vím. Takže já musím sem. Tohle se nedá přece proběhnout. Tohle plošinka. Jo. Proč bych se měl chodit? Asi abych to přeskočil. Tady mám jít nahoru, něco jsem sežral a bouchlo mi to v břiše. Tohle to teda už vím, že se zapínat nedá. Teď mě to bude lisovat a nahoru nemůžu, takže musím se nechat slisovat. Au. Už jsem skoro na pokraji smrti. Jo, tam jsem se dostal, co to tady je vlevo? Tam je kuře. Já chci kuře. No počkat, ale chodit se mi tam nechce. Toho radši nechci. Když takhle půjdu, tak jsem asi nesmrtelný. Nebo aspoň zabiju všechny, koho potkám. Hele, kuře další. Žeroval. No, to je dost. Bomba, ne, tu jsem nechtěl žrát. On to žere automaticky, když tomu přijdu. Ježíš, to je vůl. On se žere kuře a pak se žere bombu a zabije se. A zase jsem dole. No, takže jako tady mám takhle jít. A tady vidět, že tohle je plošinka. Zvláštní. Taková nenápadná grafika. Teda. Jsem se takhle až hodil. Tak. A nedá se jít třeba ještě někam jinam tady někdy skočit. Asi ne? Asi to je jediná cesta. No, zajímavý teda. No, to tam nemůžu, takže to asi tudy, což takhle přeskočím. Ježíš, zase žere bomby. Nežer ty bomby, kolikrát jsem ti to říkal. Máme to kuře se teda dostat. Takže bych udělal nějaký vyšší skok. Ještě vyšší než tohle. Aha, když se takhle rozjedu, skočím, tak to vypadá, že skočím. Počkat. Takhle nemůžu skákat, ale když se rozjedu, teď. Já nevím. Žer kuře. Tohle nežer, to, co tady už bude. Tady je šipka dolů, já jdu dolů. Tak. Je to, je, asi se dá jít. Kapec. Já tam asi nejdu, re. Já tam musím, aha. To mě spálí, nebo co to udělá? To se nedozvíme. Tam jsou všechny půjdu horem. To je strašně nepřehledný, že nevidím, kde je nějaká podlaha. A teď jsem na druhé straně, jak jsem sem koukal. Co to je? Sežrat. Jaký obraz jsem sežral. Mám jít nahoru. Teď mám jít dolů. Ne, to mě určitě pálí. Aha, tady se budu mlátit o hlavu. Já se ještě podívám doleva. Aha, nic není. Tak. Tak znova a po 150. Dobrý. Nebude to nějaký checkpoint. Aha, už konec. No a co to mělo znamenat? Teď jsem předtím byl úplně jinde. Teď jsem zase furt někde jinde. Jezdička? Chceš rád. Jsem neviditelný. To tady můžu proběhnout a nic tady není. Tak tam nedoskočím, takže zřejmě musím na druhou stranu. Ale někdo běhá. Ne. Takhle. No a teďka když co? A vyskočím a začnu točit, jo. Vyskočím a začnu točit. Sejmulovo to, dobrý. To je jediný útok, točení. A teď už tam nevyskočím. Že bych se takhle rozjel a skočil, jenže on zabrzdí úplně. To nějak nezdá, že by to bylo takhle na milimetry. Můžu skákat i z místa, je to stejný nebo je to jiný? Mně
Tady uniká nějak vysoký skákání určitě. A třeba musím sem teda. Tady něco je. Bych tam opravdu musel. Kam odsaď jako skočím? To je nesmysl, ne? Takhle dojdu sem. Skočím sem. No, je to tam podezřelý, takže tam chci skočit, ale podle mě to nikam nevede. Nebo se tam aspoň nemá skákat, bude nějaký... Když skáču, no tak... Zase velká grafika. Asi nikam nevidím, asi sem, tak. No a co tady? Skočím ještě sem a nic. Aspoň život, kdybych dostal. To budou takhle všechny levely, že tam mám nejtěžší najít cestu někam. Když se rozjedu, nebo musím zařvat třeba ten blbost, ale... Tohle ještě nevím, k čemu je to řvaní. A to mám to skákání s tím točením přes ruku, ale podle mě to vůbec nemá smysl. To kombinovat. Když se pořádně teda rozeběhnu. Už jsem tam skoro byl. Snad ne. Tohle se snad takhle nemá dělat. Já se chci vrátit k té vodě, tam to bylo lepší. Teď už, no, to bylo už poslední milimetr, odkud se dalo skočit. Odpál, já chci nahoru. Já tě vytočím. Cože, to? Nic se mi nestalo, ale tak. Teď se mi stalo úplně to nejhorší. Začátečnický problémy, teďka už to dám úplně v klidu. Vlastně. Ne, ne, nepadat, nepadat. A kam teď? Já se vůbec nic nevidím. Doprava nebo doleva? Zkusím doprava teda. Ne! Musím je vytočit. Co bych na ně zařval? No, teďka musím kam semhle. Dál už to nevede, takže musím doleva. Vytoč ho! No, mi to netočilo. Tak. Tady nic, že jo? Takže se podívám nahoru. Takže teď musím stejně sem. Se nejsem připravený točit vždycky. Tak, no a co tady? Tady asi doleva. Skočím hlavou do noh. Ne! Do prčic. Tak zase znova. Když mě uklouzne noha, tak půjdu zase úplně od začátku, od nuly. Od spoda. Doufám, že už se tady znova neobjeví. Aspoň. Teď jsem skočil hodně blbě, ale doskočil jsem. Jaj, je, plamenomet. Ne, žer za letu. Já jsem to odpink někam. Ježkovi zraky. To si dělají srandu. Vlastně, ještě jsem na jiné straně, tady je milion větví, takže nevím, jestli doleva nebo doprava. Tak teď nevím ani, jestli nahoru nebo dolů. Dolů ne, to vím, to je jediný. No. Aspoň se tady neobjevují znovu ty nepřátelé. Vypadá to tak. Jsem se skočil o metr dřív. A tady je tenhle ten, který mě tady vyšťavil. Když ono to jede úplně na druhou stranu než chci, to točení, kterým směrem jsem rozjetý a někam zatáčím. No konečně. Ono se to stačí naučit. Když jdu sem. A tady to měnit jde. Na zemi jde měnit směr. A když takhle točím doprava a zahnu doleva, tak to nezmění směr. A na zemi jo?
Zase, tady skáču o metr dřív. Nevím proč. Co to tam je za hvězdičku? To je díra jenom ve stromě. Je to opravdu tank, jo? To ten vodopád tamhle z ničeho. Ne, tak zase jsem nebyl. Heh, teď jsem si počítal. Tady někdo bude, tady taky někdo bude. No tam nikdo nebyl. A sakra, jsem zase někde úplně dole. A radši nepočítat s ničím. Teďka kam? Doleva. Nahoru. Ne, nebyl jsem připraven. Teď. Ne. Tady o metr dřív ne. Teď jsem skočil dobře. Tak, pohodička. To asi mám dělat vždycky tak, jako někam jít, vymlátit to, nechat si schodit dolů a jít zase o kousek vejš, vymlátit to, nechat si schodit. Tady už to úplně nahoře. A to je nový prostředí. Já tam nemůžu samozřejmě, musím zase sem. Tady zase někdo bude. Cik, cak, musím. Tak. Já chci do toho hezky. Kdo to tady? Já tě roztočím. Ano, přesně takhle to funguje. Zabít, spadnout a jít znova. No, ale jsem tady. Já bych chtěl do toho hezkýho prostředí, ale když tam po mně něco házel, tak co když tam bude něco zajímavého? Tady taky hezký prostředí a tady spíš vypadá, že bude konec. Já tam nechci. Nechci do toho hezkýho, teď vůbec nevím, kam padám. Sem. Počkám, tam myslím, že to povede dál. To zase spadnu na začátek, ne? Tak to tam radši nejdu. Radši ne. Možná tam bude 7 životů, ale radši ne. Pokud mám 3, jsem ještě neumřel, nebo? Nezdá. Aha, takže já tam asi musím. Vůbec nevím, kde jsem. Takhle. Vůbec nevím, kam skočit. Jenom tak sem. Aha. Já mám ale nesmrtelnost. Doufám, že mi ještě vystačí, když zabiju tady toho bose asi. Sakra, už ji nemám. Že? Já už ji nemám. Jsi tady hraju, jako kdybych ji měl. Vyhrál jsem. Člověk nikdy neví. Asi jo. Tak. Hezká voda. Jedeme. Ono to klesá. Je. Jak to, že nemůžu nahoru? Já jsem myslel, že spadnu na tu kládu pod tím, když jsem byl nad ní. Vidíš, tady jsou nějaký dvě úrovně. Jsem musel dát nahoru, abych šel dozadu, jako na to zelený, z té vody. No. Jak to, když jsem byl na kládě? No teď, zase jsem čekal, že zůstanu na té plošinovce, na té plošince. Spadl jsem do vody. Tak to bude komplikovanější. Skočím, roztočím. Blbě, ale sežeru kuře. Takže mám plno. Tamhle bomba, to si musím vytočit. K čemu je tam ta bomba? Já jsem si odstřel, jsem si kuře, no. Vůbec nepoužívám řvaní, protože nevím k čemu. Určitě šlo. Tak přeskočit nahoru, tak. To byl život. Sežral jsem život. Okamžitě jdu sem, tak. Vytočit. Já jsem mu sežral taky, jak to. Ježišmarja, kdyby aspoň točil na místě, ale furt někam jede. Sežero. Tak. Dobře. Bombou, to mám prostě takhle odpálit. Není ještě na něco dobrá. Kromě jídla. Ne, dochází mi kláda. Tohle
dost vysoko. Co to? Jo, to vajíčko toho ptáka. Tímhle směrem, aha, dobře. No proto, už myslel, že se tam nedá jít. A tady nějaký podzemí. Taká. Co to zase je tohleto? Ježiši, důlní vozík, ne, na to mám špatný vzpomínky. Už dvě hry, kde jsem skončil na důlním vozíku. Tohle bude asi třetí, jak tak koukám. Jasně, život v tahu, no dobrý. Nedal jsem si tam nějakou ultra hard obtížnost. I ten začátek byl hezčí než tohleto. Tak já budu muset nějak skákat. Aha. Ono to natahuje kola nahoru. A ještě se určitě budu moc skrčovat. No dobrý, no, takže poslední život. Ne, skrčovat se asi nemůžu. Nahoru. To mám jako zareagovat v téhle rychlosti, jo, cože? Proč jste se zbláznili? Takže tady bylo nahoru, dolů, tady bylo nahoru, dolů, asi, ne. Nahoru, dolů, nahoru. Musím v praxi, nemůžu si to říkat dopředu. Zjistím, že tady mám nějaký útok nebo něco. Nahoru, dolů. Nahoru. Nahoru. Dolů. Tady byl nějaký skok. Tak ne skrčování, ale skok. Takže. Jo, tady ještě nahoru ne, tady je to nebezpečný. Já už jsem byl napřed. Nahoru, dolů, nahoru, nahoru, dolů, a teď skok. Skok druhý. Nevím, jestli mám skákat, nebo jet jenom dopředu. Vypadá to, že to mačkání nic nedělá, ale každopádně ten první jsem přeskočil. Nemůžu jít pešky. Nahoru, dolů, nahoru. Nahoru, dolů a skok. A skok. A nevím. Nahoru, dolů. A tam byly šipky nahoru, dolů. To byly předtím. Předtím tam ty šipky nebyly. To mi teda ukažte. Že by byly i tady na začátku, já jsem je celou dobu neviděl. Nahoru. To je nějaký rychlejší. Já už jsem asi dál? Ne, nejsem. Nebo se mi to jenom zdá, že to bylo takhle rychlý. To bylo takhle rychlý vždycky, jo. Sakra. Asi bylo. Nahoru, dolů. Nahoru. Nahoru, dolů. Skok. Skok. Skáču a jdu dopředu. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Jsou normální. Tohle není normální. To nemohl vymyslet normální člověk, tohleto. Kdyby ten obraz byl dvakrát menší a tím pádem delší a viděl jsem dopředu, tak ještě neřeknu, ale tohle. Nahoru. Dolů. Nahoru. Nahoru. Dolů. Skok. Tentokrát jsem jenom skočil, takže to skákání podle mě nemá vůbec žádný vliv. To musím jet dopředu. Teďka jenom pojedu dopředu. Na tom skoku. Nahoru. Dolů. Nahoru. Nahoru. Dolů. A teďka jenom se rozjedu. No jasně. Já můžu zpomalit. Já můžu zpomalit doleva.
Ježiši, na to přijdu teď. A i to zpomalení je hrozně rychlý. Sežral se gáz, bylo z toho ega. Já si z toho zblázním, to není normální. Practice, to musí být nějaký ultra hard. Asi tam dám to easy. To bude aspoň ten jiný svět, ne? Nebo jak jsem to tam dostal, že jsem byl v tom... Tady si můžu vybrat? No nemůžu, tady jdu do pouště. A kde jsem to byl předtím, sakra? No. Tady by to přišlo lepší. Vidíme. I když vlastně tady jsem furt cípal, tady jsem se vlastně nikam nedostal. Ano. Asi to nebylo lepší. A toto mám hrát zase takhle dlouho, až k tomu vozejku a tam zase chcípnout, jo. Takže jdu. Tady to musím přeskákat. Tamhle nejde roztočit. On to sežral. Sežer to. Jo, to bude checkpoint, ale tohle vypadá jako checkpoint. A tam jsem se za celou dobu checkpoint nenašel. To je taky zajímavý. Tak tě sežeru. Taky sežer. Všechno sežer. Tak. On to nikam nevede. Tak jsem tady něco musel minout někde. Tady nahoru, že bych měl jít. No jo. Tak co pak tady máme ještě? Ještě něco živýho. To je zase tenhle ten, který nejde roztočit. No, tak tohle je opravdu asi těžší. No. Ale to by mě zajímalo, kam se dostanu, když tohle dojedu. To je jenom kvůli bodům asi. Tady byl ten, co mě zabil. Volizovač. Skákej! Ne, nejdu tam, až to vyleze. To jsem furt nesmrtelný tak dlouho. Ah, checkpoint asi. Asi teda nestěžuju, že jsem nesmrtelný. Jo, tak tohle bude rozhodně těžší. Ale normálně bych teda čekal, já si chci dostat aspoň dál, aspoň co by byl další level tady. Protože tohle, no já se připojím do prvního levelu. Tam se budu tam toho checkpointu aspoň. No tohle nikam nevede, nebo to někam vedlo. Ne, dá se, že ne. Aj, já jsem klesnul ke dnu. Ještě mě volízla potvora. Co když tu potvoru sežehnu plamenometem? A tuhle? Haha. Jste nečekali, co? Já nemůžu plamenometit, když jsem v bažině, nebo v tekutým písku. Přeskoč ho, ne, sakra. No tak já nevím, co s tebou mám dělat. No, jdi si pro... Mně to došlo. No, stojí jak pako, neumí nikoho ani přeskočit. Hlavně, že tady žere sudy. Kdo dal životnost aspoň, tak to má jediný štěstí. Čekáte, mám jít už tudy horem. Jau, nemám. Nech mě. Tak, checkpoint. Čekáte, tohle je slepý, já jsem měl jít. Tam jsem měl jít. Nebo ne? A nevím. Asi ne. No tak jak tohle mám přeskočit, to mi někdo vysvětlete. Že to nejde, ono ani nepřeskočí. No počkat, že se tady potápím. No ne, musím mačkat rychle a pak skočí málo. No tady budou ty přeskoky.
skoky, kde přeskoky, kde nevidím nic. A nevidím, kde jsem. Vůbec nevím, kam padám. Kdybych padal úplně doprava, tak bych to přeskočil. Tam už byla cedule. To musím dát ten level. Mě zajímá, co je dál, jestli tam bude ten první, nebo ten... Asi nesmysl. Nebo úplně něco jiného, nebo to samý. Když jsem ho nějakým zázrakem přeskočil, nevím proč. Když jsem úplně nahoře, tak ještě můžu skočit. Těžko odhaduje. Všechno tady zničím. Rovnou sem. Tak, tady je lava. Která mě zabije. Polízne mě, mám málo životnosti. Ne, tak to je nebude checkpoint. No, kdybych viděl co a jak, tak to nebude tak těžký, ale kam to lezu. Tak, tady bude lava. Mám promáčknu ten ovladač. Tak, tady checkpoint. Teďka ty přeskoky zase hrozný. Co to dělám? Ale dá se tady trošku zachránit, když nabourám do toho. Ono mě to jako vykopne nahoru směrem, tak to je dobrý. Já jdu úplně doprava. Já jsem tady. A jsem dalším. Takže to jsem byl v poušti a teď jsem v poušti. Dobře. Hlavně, ať nejsem ve vozejku. Hezká malba na šutru. Proč tady mám životnost? Nechci. Možná jsem si ji tam mohl nechat na později, třeba na teď. Rozjedu, projedu. Tak, a teď konec. Tam je životnost. Teďka už si ji vypiju. Tak, tam je nahoře ten nesmrtelňák. Sem nemůžu tudy. Nemůžu. Směřu sem. Pojď. Tak, to jsem nečekal, že takhle zdrhnu. To jsem mohl odprásknout, protože to chlastat nechci. Jo, tamhle to vede. Vidím tam kousek. Ale viděl jsem i toho parchanta, ale já jsem ho neroztočil. Byl moc rychlej. Moc dobrý. A tenhle přece musí taky nějaký zabít. Na co mám sakra to řvaní? Co ho nějak paralyzuju? No, nevypadá to. Tak, nevím. Takže jsem skočil, když jsem mačkal úplně něco jiného. Přesto skočil nějak divně málo. Tady to přeskočí. Tak nechám ho bejt. Jak to, že mi spadl znovu na hlavu? Já jsem myslel, že jsem ho roztočil a on jenom vyskočil. No, teď zase nic nevidím. Dobrý, no. Opravdu geniální skákat nikam. Ale on to někam vede. Možná jsem nespadl. Ani nevím, jestli jsem úplně dole nahoře nebo kde. Co je? Nežer to! To je blbec! A zase na začátku. Počkat, když si mu stoupnu na hlavu. Vyskočím sem, tak jsem tady rovnou. Jo? No jo. No tak to jsem asi nebyl tam, kde jsem měl být. Plamenomet. Já to všechno rozházím. Checkpoint. Že by se sem dalo dostat i tudy. Já jsem celou dobu šel takhle oklikou zbytečně. Možný to je? Tohle je ploština není. Jenom tyhle světlí. No a teď už jsem zase v háji. Se někam do neznáma mám skákat.
No, přímo na životnost. A kdyby se aspoň, když dám dolů, jsem se podíval dolů, ale ne. Jsem prostě na nějaký plošině. Co to je? A ani nevím teď, když jsem spadl dolů. Kam o tam tady jít? Odsedu sem. Odsed mezi bomby. Nahoru, tam je checkpoint. Tady někam přeskočím. Nevidím tam něco, nevidím. Musím sem, sem. Čekat. No, tady jsem byl naposled. Ah, to je peklo. To je opravdu peklo. Už vůbec nevidím, kam mám jít. Nebo kam mám jít, to nepotřebuji vědět. Ale aspoň vidět, kam můžu skočit. A ne, že skočím do neznáma a spadnu na začátek. No, tady pod sebou vidím tady ten... tu sochu. No, no, takže tady můžu jen maximálně takhle do dálky a doufat, že se tam něco objeví. Tady znova do dálky a doufat, že se něco objeví. Co objevilo tady, nahoru. Tady jsem byl. Tady jsem nebyl. Ale život. Jak jsem se sem dostal vůbec? Protože minule jsem se sem nedostal. Čekat, mám tady něco nahoře. Jsiš tady ty. A nebudu mu šlapat na hlavu. No, nachlastáme se. Tamhle je život. Já ho chci. Není tady hlava. Tady je nějaký divný pozadí. Nějak divně nenavazuje. A proč je u toho trojka? Jako třetí život. To je takhle odčíslovaný, že to mají. A nebo tři životy. Nebo že bych sem nalákal toho hlavou na, jestli to jde. Teď jsem hlavou ne. Jseš. Můžeš mi sebrat si trojku život. A nebo tři životy. To by bylo lepší. On jde. Dělej, kopni do vrtule. No, už jsme tady. Tak teď nastav hlavu. Teď použiju. Tak. Ježišimaria, žer za letu. Jsem nedostal život. Ani jeden. Na tož tři. A furt dva. Co to mělo být? A myslel, že jsou to životy. To asi nejsou. Takže se můžu jenom spadnout. Bomba. Zabiju se, jsi tady bezbranej. Tak. Bomba, ježiši. Žiju. Ještě žiju. Můžeš naučit nežrat bomby. Ježíš, tam byla bomba zatím, to nebylo vůbec vidět. To je za nesmysl. Já jsem držel točení a jsem myslel, že zase začne točit, až když se zastaví u zdi. Jasně, sežer všechno, všechno sežer. Ježiši, to nejhorší jsem měl asi za sebou. A zase to půjdu znova. Ale ono to teda vypadalo teď už úplně jednoduše. Si tady šlápnu na jeho hlavu. Tady vylezu. A spadnu zase dolů, tak budu zase dolů. No. To dává logiku. Tak. A tady mám jako checkpoint, jo. Když to jsou tři skoky nahoru. To je za logiku, taky nechápu. Je tady to neznámá. To neznámá. Jsem nahoře. Tady nevím, jestli byl nějaký bonus. Tady je jednička, sežeru. A je to život? A když tam složitě seberu trojku, tak to život není, jo.
Trojka? Pod sem hlavou, já to zkusím ještě jednou. Ne, volizuj mě. Ale a vůbec nepojedeš, i když takhle tak. A co budu chodit, když se můžu vyjíst? Ježiši, jau! Chytrá hlava. Jdeš? Tak, pojď. Teď si seberu, mám 4 životy. A mám 4 životy. To se vyplatí. Čekaj, ještě mohu zkusit. Dáme skočit vejš, ale tam už nic nebude. Ani sem, když skočím, tak. Tady budou teďka teď všude bomby. Když půjdu úplně na kraj, tak to bude v bezpečí. Úplně na kraj, tak tady už to v bezpečí není. Tady úplně na kraj? Je to v bezpečí, ale tady je bomba a není vidět. Za tím sloupem, to je úplně nesmysl. No teď, abych se bál někam jít. No, tak tady je zase hned pode mnou. Tak ne, nemůžu skákat rovnou dolů, musím vždycky dolů a uhnout. A zkusím to u všeho. I tady. A tak tady je to blbost. Tady už to ale asi bude fungovat. Já bych mohl takhle skočit, tak. Takhle skočit. Tady to nebylo potřeba. Mám to všude pamatovat, kde mám jak kam zahnout, kdy skočit, kdy neskočit. No tady vůbec nevím ani kam. Tak musím točit ve vzduchu asi už, nebo nevím, jak tohle přežívat. Když budu padat, můžu točit, jo. Tak to by to asi všechno vyřešilo. Takže já budu padat a točit. Jak tady jsem se zastavil s tím točením? Takže já skočím a točím. No jak to? Tak já už opravdu nevím. Protože jsem se dotknul zdi? Já se dotknu zdi a tím zastavím točení, no to snad ne. Poslední život. No počkat, to musím tady natrénovat. No nevyskočím. Já spadnu, začnu padat a je to v pohodě. Takže když začnu padat, ale ne... Tak já nevím. Když se dotknu zdi, tak u zdi to vůbec nejde zapnout. A tady když začnu padat, tak to taky nezapnu, když ještě koukám do té zdi nalevo. Musím zapnout až... Musím padat rozhodně pod ten most. Takže doprava. Možná takhle nějak. Tak. No, teďka se to neotočilo. No, tady na tý hubený tý. Já jsem to dal. Kam teď? Pomalu. Jen životnost. No, tam mi moc nepomůže, kdyby mi to dalo aspoň plnou. Ale jo, možná jednu bombu bych teď sežrat mohl. Tenhle, tenhle životnost. Žer a dělej, padej. On to tam nechal. On to tam zahodil. Nebudu se vracet. Vajco. Jsem tady, uf. Jsem z toho normálně spocený. Ježíš, já jsem pořád v té poušti. Tady máme životnost. Na co? Když mám plno. Když jsem teď začal. Bomba. A další životnost. Nebude to nějaký boss. Tady bude boss. Jau! Tak se mi to hodí. Počkej, to je boss. A co s ním mám dělat? Skočit mu na hlavu. To byl boss. Skočit a roztočit. Tak to je. Jau. Tam nic nedělá, ale já jemu taky ne. Ne, jsem si odstřelil tohleto. Jezdí tak rychle, že ani nevidím, co s ním.
mu skákat na ten motor vepředu třeba, se mu tam klepe. Au. Na hlavu mu mám skákat, aha. On už je nějaký rozbitej. Hej, já mu to ničím. To bylo dobrý. A teď jsem teprve tady, aha, takže s tím... S tím s tou nejlehčí obtížností mě to hodilo rovnou sem. To je zajímavý. To hodil trošku shaderem. Ne, tam nechoď. Říkám, že tam nechoď, jsem díl. Bomba. Tak jsem zase tady. Když slyším nějaký zvuky, ty jsem tady minule neslyšel, ne? Nebo je to hudba? Je to nějaký nový. Probůh, to se nedá ovládat. Když zapnu to točení, tak se to nedá ovládat. Proč se netočí? Proč se to nedá ovládat normálně, jak se ovládám, ale k tomu tím točením ještě, aby se nezrychlovalo. Takhle ne. No, jeden život, no tak to už. To už se nikam nedostanu. Zázrak. No a sem, aha, počkejte, takhle sem. A tady bude kuře. To jsem, kdyby tady byl aspoň život, tak neřeknu, ale kuře. Opadni. Nahoru, podle šipek. Tak bude nepřítel určitě. Tady jsem minule nebyl? Nebo byl? Taky jsem šel takhle. U kuře jsem našel, to je pravda, asi jo, byl to tady. No. Tak mi to přišlo nějaký nový. Já nevím vůbec, jestli ty ohýnky mě pálej, ale bojím se. Kdybych nepřidával, tak bych to dal. Tam byla šipka nahoru. Nejsem zase úplně na začátku. Jsem. Velice zábavná mechanika je skočit po původní zase na začátek. To nezapomeňte dát do žádný svojí hry. Pane bože. Když se ještě mlátím do hlavy. To není možný. No, takže by to rozsekalo konečně. Vůbec to není vidět ani. To, kde to dělá. Asi ty plošiny, které se nedají proskočit hlavou. Tady nemůžu tady propadnout. Nemůžu. Musí nějaká bacha. Tady můžu spadnout. Tak já zkusím, jestli mě to... Ne, nebudu to. Nebo jo. Jo, ožehne mě to. Já věděl, že se toho mám bát. Teď si nevím, jestli jdu dobře, tady můžu spadnout dolů. Jdu zase někam na začátek. Já jsem šel pro život nebo co? No, tak tím líp, já jsem měl poslední. Ne, bože, hlo mi to hlavu, já jsem brzdil, jenže on nech zabrzdí.
no tady to hezký mlácení do hlavy. A kdybych to takhle protočil, tak mě to nebože. Já skočím na pešíko a dávám doleva, on než zabrzdí, otočí. Počkat. Ne, to... on tam stejně asi nic nebylo, ale tak co. A to jsem byl jako podle nich v nějaký džungli, jo. To je divný ta mapa. To něco bylo. Jo, oni se dávají tyhle. No tohle už tady nebylo. To jsem někde jinde. Tady mám jít nahoru. Ježiši, co to je? Páka. A hele, teď jsem použil poprvé řvaní. On místo řvaní zatáhl páku. Zastavil tady ty stroje. Nevím proč. Už to má páku. Taky chtěl zatáhnout a nic. Nechci, kuře. Mám plno. Aha, tak asi proto. Tohle asi dělá ta páka. On jim to nasadilo, dělo. Nemůžu to sebrat. Nemůžu do toho nasednout. Sklený vitríně. Skoro se bojím, že jdu blbě. Aha, zase páka. Co jsem zatáhl? Tady nahoře jsem nebyl. Měl bych se tam podívat. Kuře. Co to je? Nic. Vysící nic. Další kuře. Tohle nevím. Život. Někdy je to život, někdy ne. Můžu tady dolů? Můžu. Mě to ugrilovalo. A tady už je nasazený pilot. Teď mě zase ugriluje, že jo? No, to bych měl zatahovat asi ty páky někde. Já mě kašlu. Teda duka mě napadne. Asi není úplně nejlepší taktika. Teď mě to zase bude grillovat. Tady musím nahoru. Když ona mi ta střela vždycky přeruší ten skok. No, to jsem se nejdřív takhle zničit, teď se tam se zase vrátí. Jenže už se tam nevrátím, protože mě tady přejede tenhle ten slizoplazič, který jede tak strašně rychle, že jsem se úplně na začátku. Páka. Dobře, takže když zatáhnu za páku, tak když projedu tady tím strojem, tímhle, tak mě to neugriluje. Aha. Takže tady nemůžu nahoru, jo. Tady se mlátím do hlavy a přitom tam nic není. Musím jít nahoru a zatáhnout na páku. To jsem minule neudělal. A ani teď. Tak další páka. A ono by totiž možná bylo mnohem bezpečnější to prostě projít. Protože tady mě stejně zabijou, ale tam jsou zase kuřata. No, zkusím to udělat tak, jak oni chtěli. Mám plnou životnost, dobře. Tady byl ten život, takže teď už tady nebude. A nebo je to taková ta hra, kde se ty životy opakujou. Opakujou se tady bomby, tak by mohly i životy. Aha. Opakuje se tady, to se myslím, nespat. A nevím. Někdy jsem spat. Někam. Nedávejte mi sem ty laserový dělá. Je, já myslím, že půjdu nahoru. To je zase nic, že jo, no, vlastně. Zase je to nic. Vlastně. 150 děl.
Jak toho? Falešná páka, tohle to, já jsem na ní šáhnul ještě dvakrát. Sám jsem tomu nevěřil. Zase od začátku. Tak teďka to udělám ale tak, jak jsem říkal. Normálně je mi jedno, že mě to tady zavraždí, protože to bude furt mnohem méně nebezpečné. Si teda ještě sežeru. A než vypínat a zapínat, no vypínat páky. Nechci za něj. Zkuste mě tam, tak. Sakra, počkám, až to projede. Oni mu tam nasadí pilota a já to zkusím protočit. Ne, oblafnout to nejde. No, teď už bych potřeboval nějaký to kuře. Jdu hledat kuře, tam. Je, tam už byl cíl. Počkat, není tady kůře ještě tady. Ne, tam se nedá. Že mi tady zastřelí to dělo. Tady je cíl. Uf. Nebyl žádný checkpoint. Já jsem se dostal do nějakého ledu. Asi polovina hry je úplně jiná. No ten vozejk tady hlavně není. Já se to rozjíždí. Tady budou nějaký tučňáci. Jsou úplně stejný nepřátelé jako v první. Sežral jsem ryby. Tučňák, já to věděl. Nešel zabít, ale radši ho tam nechám. Šel? Tak jak to, že jsem se zastavil? Možná jsem strachy dal šipku od něj, takže jsem se otočil. Ryby. Cítíš to, Marve? Jo, ryby. Ne, to je svoboda. Kdybych tam zůstal. Já žiju, já mrznu. Co se to děje? No tak teď už ne. Sakra. Tady musím postupovat opatrně. I se všema rizikama, který to má. Já, to je pomalu. A on se ke mně dojde a schytá tu kopačku. Já na něj úplně nemusím jezdit. Dobrý. Nežer to za jízdy. A něco jelo. Jasně, ještě sem dejte jezdící plošinu. A druhou. A třetí, ještě potápějící se. No teď tam nedali ani to. Mám skočit do blba. No třeba bych dal za jezdící plošinu. Ježíš, ona tady opravdu přijela. Já jsem neměl skočit do blba. A ještě, že to má takové velký skoky. Tahle života schopná, tahle taky. Tři hodiny jedu a nic. Já tady mám zase čekat, až někdy se to tam sesynchronizuje, že tam budu moct přeskočit, nebo tam už můžu rovnou. Tři hodiny zpátky, ne. Až se to odsekne, tak ať tam je něco nebo není, tak já skáču. Tak tohle nevím, jak se měl udělat, jestli tady jezdit půl hodiny, než se to tam v sobě dá, ty dvě plošiny. Byly se aspoň blízko u sebe. Tomuhle říkáte level. Tohle vypadá na bose. Bohužel ne. Ten by byl asi jednodušší, já na to nechci. To je konec. To mi nezdá. Je? No. Já jdu z ledu někam jinam, zrovna mě to začalo bavit. A je, jsem v džungli, tak tady už to znám.
To znamená, že já budu ta zase v tom vozejku za chvíli. Akorát tady mám víc levelů. Ale tohle je s těma kládama, no. Já nevím. Co to je? Taková armáda. Armáda růžových myší. Jak to, že tahle ta žije, sakra? Jsem dvakrát přejel a ona nic. Byl to nějaký zátec. Rozhozený ruce, čím se skáče. Pojď sem. Co jsi zač? Jsi hodná. S malým myšátkem. Ukaž, já tě sežeru. Asi jsem ji osvobodil. Kůře? Nechci. Ale rád bych viděl, kam mám skákat třeba. Místo kuřete. Jaj. Co tady děje? Co tady je z těch prohlíd? Oni chtěli ugrilovat nebo co? Jaký kanibali. A jak se ještě nažeru před smrtí. Tak. Se rozjedu a hop. Jsou samý zlý už. Tak házej, co to nám zkouší? Uf. Jsem myslel, že to zalomím dolů. To je jenom maskovaný, jsem ani neviděl. Ne, moje kuřátko. Jsem si ho odkop. Ježíš, co je zase tohle? Mám skočit na ten kmen. Na poslední život. No zase, co, kam mám skočit tady? Tak do dálky, no, když tady nic není vidět. Co je tam nad jednou kuře? A jsou tam růžové nohy, ale. Moje kuře, zase jsem si ho odkop. Mám checkpoint, když mám 0 životů. A teď já mám plno, tak co, kůře mě nevadí. Já potřebuju životy, protože tady spadnu dolů a je hned po mně. No, teď zase skok do prázdna. Kůře v tahu, to už jsem si zvyk. Na tohle jsem si nikdy nezvyk, na tohle smrt. Asi od začátku tenhle celý level. Já jsem zapomněl, co se čím dělá. Co tady do mě házíš? Tak tady na to musím dát bacha, protože tam mě chce schodit. Už tady roztočím. Au. Žiju. Ne, už ne. To točení se nedá korigovat. Co je? Na začátku. Já jsem tajně doufal, že tam bude checkpoint. Tak, vyčištěno. Tak. Když jsem se dostal nahoru, vůbec nevím jak. Kuře? Jsem nikdy... Ty. Mě tady ruší při obědu. Tady opatrně, takže skok do dál. Ne, já jsem tady skákal na kmen, že jo. Ale nevím, jestli jsem si to nerozmyslel. Nerozmyslel. Když skočil do dálky, to by byla smrt. Ale teďka do té dálky potřebuju. Tak, je tady klídek. Tady jsem chtěl zabít tyhle ty nahoře. Něco se mi tady vymstilo někde. Dobré. To ještě nebylo. Ten checkpoint. Jsem něco viděl v pozadí modrýho. To bylo prostě pozadí. Protože teď to tam není. Nebo tady něco vylejzalo ze země. Jo, teď je to vidět. Modrý pozadí a teď nic.
jsem moc nízko. Tak teď musím opatrně, no sakra, opatrně do dálky. Já se mi to neskočilo, radši o půl metru dřív mám skákat. No a teďka je tady respawnuli. Ale to mi nevadí, protože já stejně umřu mnohem dřív. Takže teďka do dálky o metr dřív. Ne, to se tady dá projít. Můžu spadnout, jo. A to bral jako zeď. Já jdu pryč. Nechtěl jsem použít točení. Uf, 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 uf. Tohle tady si se radši vemu tohleto, plamenomet, hele, tam je podlaha. Takže nevím, jo, dobrý. Když jsem. Nevím, jestli to mám na čas ten plamenomet, anebo... No, tady už zase není. Tady můžu jít. A hrajeme se. Život. Ráda. Tady stejně ale nic nevidím. To nebylo dobrý. Kdybych měl nějaký jiný zabíjení, já nevím, na co mám to řvaní, když je to k ničemu. Ale zase dva životy. Nekonečný dobírání životů, tak to je fajn. Tak, můžu atrest se žrou. Se nevidím. Zase nic nevidím. To je dobrý, no. A co teď? Takže znova život. Tak ještě jednou. Mačkat správný tlačítka by to chtělo. Se většinou ve hře hodí. Ne. Umírám čím dál tím dřív. Jděte do háje. A jak vás zabiju. Tak. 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 Tak tady musím opravdu z posledního milimetru zase. Co to je za blbost? Kdo tohle to vymýšlí? Tak. No, ne, přesně jak mě stáhne ten vír na jednu stranu, místo aby točil jenom tam, kde chci. Tady jsou ty přeskoky ještě jakž takž normální. No, tady už nevím, jestli to byl ten poslední nebo nebyl. Každopádně chtěl jsem skočit z posledního pixelu, což se nedá vůbec vidět, kde to je vlastně. No, to se rozjede, já jenom ťuknu doleva a hned on tam vysviští. Že jsem objevil tenhle život, jinak bych tady už dávno nežil. Mě to zastavilo točení? Něco? Tady ještě můžu normálka. Tady už asi podle mě ne. To bylo blbě, o metr dřív to jsem viděl. A mě furt nabývají body, jo, já si tady můžu takhle dokola nabírat do nekonečna body. No, to ničemu není, no. Jestli se tady nedá nějak líp skákat, protože podle mě... Pak by to dávalo aspoň trošku smysl. Ale když takhle normálně mám přeskočit takovýhle
hrůzy. To snad ani nejde. Není tam v prostředku třeba nějaká plošinka? Nebo to mám roztočit ve vzduchu? Zkusím. To je možná řešení. Padni. Tak ty to vyskočím. A roztočím. Aha. Jsem stačilo jenom 300 smrtí. Uf. Takže zase v džungli. Teďka bude ten level, co jsem hrál na kládách, že jo? No, to, ne, to je ten skákací ještě. Nesmrtelnost. Nevím, proč tady mám nesmrtelnost na začátku. Ale naučil jsem se to skákání. Takže nemusím přeskakovat takhle úplně na milimetry. Ale můžu to boostnout. No, to koukám tady, když jako do dálky, jo, ale tady mi to moc nepomůže. Tady mi to nepomůže ani tak. Skáču tam vůbec dobře. Opál. Tak, tě tady zabiju. Ježišmarja. Bude ještě jedna. Ale to řvaní nechápu, k čemu je. To je asi na nic. Jenom na to sbírání těch, nebo zapínání těch pák, nebo nějakých takových podobných věcí. Nebo braní beden. A takhle, jako když to nic nedělá, tak jenom tak pro efekt si asi zařve. Tak taky někdo bude, ten je jasný, už mě skoro zabili. Spal ho! On ho pálí vlastně tím řvaním a ne tím točením, ježišmarja. Já jsem ho tam chtěl utočit. Takhle ne. A teď jsou tady zase všichni nadspawnovaný znova. Když umřu, ale já naštěstí aspoň to není tak, že se tam naspawnujou, když jenom se dostanu daleko od nich. Jako třeba na Amize v Zulovi. To bylo úplně hrozný. A hned za obrazovkou se naspawnovali všechny. Já se tam nedostanu. Tady prostě udělají přeskok. Děláme to na milimetry, to bude zábava. Když jsem myslel, že jsem na to přišel tím točením, jenže to funguje jenom do dálky a ne tady. Takže bych to nějak udělal dřív? Možná taky. Ale jak já to mám přes ruku, ty tlačítka naproti sobě, tak já to nezmáčknu pořádně dřív. Já potřebuji dlouho držet skákání, abych skočil vysoko, ne takhle malinko. A ještě do toho bych potřeboval to točení zmáčknout. Takhle neudělám, to bych si musel předělat ovládání. Takže možná to je ten problém, ne ta hra, ale to nastavené ovládání. No, jak tam mám asi skočit, to mi teda vysvětlete, když mi chodí nad hlavou. A jsem zase na začátku, to mi připomíná jednu hru, naštěstí už nevím, jak se jmenovala. Hrálo se tam, mohl jsem si vybrat za chlapa nebo za ženskou. Ne, to nebyla ona, byla jiná ještě. To bylo tam, jak se jezdilo po šikmých střechách dolů. Jak mi tam mohly dojít náboje. A pak jsem byl bezbraný úplně. Tak tam to bylo taky super, tam člověk půl hodiny les nahoru a pak spad úplně na začátek. Jsem zkoušel nějakou novotu teďka, rozjet se točákem, to vím, že nefunguje.
Rozjet se už ve vzduchu, to už funguje trošku. Teďka to třeba jde udělat, protože oni mi nebyli nad hlavou. Jasně, kdo bude, že jo? Zastaví nade mnou a píchne mě do boka. Jak tomu mám zabránit? Teď ho sežehnu. Já jsem to přeskočil. Na to, že jo. No a tady už jsem u konce teda konečně. Slepe cikcak. Tady jsem si vzal tu nesmrtelnost. Pak jsem šel na bose. Caka. Skočil do neznáma, teď jsem skončil. Teď jsem hodně do známa skočil. Tak jsem ne asi. Takže tu nesmrtelnost jsem si vyplejtval. Myslím si, že když budu u toho... Jestli budu u toho bose ještě někdy v životě, tak když budu točit, tak by to mělo být možná v pohodě. Já si nevím, jestli sem nebo jinám. To bylo hodně brzo, ale jako tohle byl normální skok aspoň. Jsem skočil o metr dřív a stejně jsem dopadl tam, kam jsem chtěl. Proč to tak nemůže být normálně všude? Kor ještě kdyby aspoň člověk věděl, že tam opravdu má skočit. A nebo že tam, ale nebude to tady znova. Nebo že tam má skočit, nebude. Musel umřít. Nebo že tam má skočit a ve vzduchu zatočit, že by viděl, že je tam opravdu velká díra, ale tady nikam nevidím. No teď jsem zase v tom samém místě. Takhle jsem měl skočit až sem a bylo by všechno v klidu. No, budu jezdit. Toho sejme. Doufám. No to auto bylo hezčí teda. To se mi líbilo, jak jsem mu tam rozšlapával střechu. Tady to jenom sem tam jedu. A ne, o ničem. Jo, takže teď jsou teprve jedoucí klády. Pamatovat na to, že potřebuji skočit a dát nahoru, abych vůbec zabrzdil na těch plošinkách, to zase nemusím brát. Tam nejdu. Já si žral bomby. Jsem radši jdu. Už to bylo nějaký moc potopený a zdá se, že se to potápí nějak rychlejš, než na tu lehčí obtížnost. On se mi asi jenom zdá, ale jo. Že by, no jo. Věřím, že mi to opravdu ten život dá. Hlavně to nežer. Zapomínám vždycky dávat nahoru, aby se tam chytil. Protože když jdu dolů, tak nepotřebuji dávat nikam jako dolů. A jsem teď vepředu. A teď když jdu nahoru, tak musím dát nahoru. Někde skáču takhle. No, tohle si chci říct, no, mám nula. Ty kuřata trošku potřeboval. No, jsem ani nevěděl, že tam je. Taková rychlost. Ne. No, zajímavý level, ale. Ono by to mohlo automaticky na ty... Co to dělají? Na ty plošinky se dostat tam, abych nemusel dát nahoru. No, jsem tady. Tohle je zábavný docela. Jo, jsem daleko. Taková cesta. A je, tak tady jsem skončil. Teď už nevím, jak to bylo, ale vím, že jsem mohl zpomalit, takže já zkusím zpomalit. Doleva, takže nahoru. Dolů. Nahoru. Nahoru. Dolů. Přeskočit.
Nepřeskočit? Doprčit, jsem byl zpomalený. Nahoru. Dolu. Nahoru, nahoru. Dolu přeskočit. Přeskočit. Nahoru, nebo kam? Teďka nahoru, dolu. Ty tu ukazuje šipky, doprčit moc brzo, tamhle šipka nahoru. A pak není šipka dolů ukázaná, musím hned dolů. Nevím, jak je to dlouhý, ale jestli moc ne, tak by to šlo, ale já se obávám, že to bude dlouhý. Že tyhle ty důlní vozíky ve všech hrách bývají dlouhý. Takže nahoru, dolů. Nahoru, nahoru. Dolů. Rozjet. Rozjet. Nahoru. Dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Tady to vždycky nestihnu, protože tam není šipka dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. A pak nahoru, dolů. Ne, to nebude. Tak znova. Nahoru. Dolů. Nahoru, nahoru. Dolů a rozjet to. Přeskočit. A znova přeskočit. A teď. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. A teď. Nahoru, dolů. Nahoru, ježiaj, tady už jsem byl jednou nejdál. Mám ještě životy. Jeden. Nepočkej, tak musím říct nahoru, dolů. A hned zase nahoru. Nahoru. Dolů. Nahoru, nahoru. Teď to přeskočím. Teď to přeskočím. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Nahoru, dolů. Teď jsem byl úplně nejdál. Ne, on je konec. Tak to bylo všechno. Třetí hra, kterou jsem zatím hrál a kde jsem skončil na nějakých blbejch vozejkách, které jsou strašně rychlý, nevidím kam jedu. A hned mě to tam sejme. Ale nebyly úplně blbý, kdyby tam bylo aspoň nekonečno připojení, tak by to šlo. Takže hra podle seriálu. Jak to vypadá? Ku podivu to nevypadá úplně blbě. Mám k tomu nějaký výhrady teda. V tom ovládání, samozřejmě v té hře mi vadí nejvíc to, že to má zase velkou grafiku. Nikam kvůli tomu nevidím, vidím na dva kroky před sebe a to je všechno. A tam se to ani nikdo nesnaží nějak vysvětlit. Kromě toho teda v těch vozíkách tam dál šipky nahoru dolů, se divím. Tak tady se často dostanu do situace, že dojdu na konec plošinky, nevidím nic, jestli je tam smrt nebo pode mnou plošinka nebo něco a musím skočit prostě do nikam a doufat, že někam dopadnu. A s tím se pojí i ta druhá věc a to je to točení. Že já, bylo by to o 100% hratelnější, kdyby to točení bylo na místě. Třeba když dám do strany a točil bych, takže bych se zrychlil, to jo. Ale ne automaticky, protože já se sice můžu točit na místě, ale když dám do strany potom, během toho točení, tak on se rozjede úplně nekontrolovatelně a jede furt. Kdyby šel normálně ovládat, ale třeba jenom rychlejš do těch stran, tak by to bylo super. Ale on se rozjede a to je konec. Protože takhle skočím do neznáma, teď na té plošince v neznámu, když tam nějaká náhodou je, tam dopadnu a tam je nepřítel, já ho potřebuji roztočit. Takže zmáčknu točení. Jenže ta plošinka je třeba malá. A já se rozjedu úplně do neznáma. Abych potřeboval tam skočit a točit se třeba na místě, nebo jenom malinko popojit, abych ho sejmul. A ne se rozjet a skočit zase dolů. Takže tohle mi tam to hrozně komplikuje. Druhá komplikace je, že to samozřejmě počítá s tím, že na některých místech musím skočit úplně na milimetr na konci z konce plošinky. To jsem teda potom zjistil, že ten jeden skok,
který jsem musel zrychlit tím točením, že byl vlastně v pohodě. Že to stačilo skočit tak nějak normálně a ve vzduchu zapnout točení a rozjet se. Ale ten, jak jsem tam skákal na ten strom nahoru, tak tam to nebylo. Nebo možná to bylo nastaveným tím ovladačem, no, že jsem potřeboval vlastně vyskočit a během toho, co ještě držím to skákání, k tomu zapnout a držet to točení. A to na těch tlačítkách mám vedle sebe, vlastně naproti sobě. Takže když držím jedno, tak nemůžu k tomu ještě držet to druhý. Takže kdybych si to předělal, tak možná by to taky šlo, ale stejně je to úplně podle mě zbytečný v té hře. Někde dávat něco, kde musím takhle nakrátko skočit. Tak teď se podíváme, jak nám to ukáže. Nahoru, dolů, nahoru, nahoru. On jede asi něco jiného, ne? No, to ono. Teď to přeskočí. Teď to přeskočí. Nahoru, dolů. A teď už to neukážou, oni to taky neuměli. No a škoda, že tam není nekonečno těch připojení, protože... Nebo aspoň nějaký hesla, nějaký kódy, ale to je vlastně to samý, že? No, není, no. Ale během jednoho hraní je to to samé. Takže... Ku podivu, to není úplná blbost. Ale škoda, že to má takovýhle neduhy, proč ty grafiky dělají tak velký, kdyby to udělali poloviční a viděl bych dál, tak by to bylo mnohem lepší. A celkem je to i zábavný, ale... Nebo to žraní bomb, že? Ono vlastně je taky možný, že tím točením, který se automaticky rozjíždí, tam přidali naschvál tu obtížnost, protože kdyby jsem se točil jenom normálně a maximálně se zrychlil, ale byl pořád ovladatelný, tak by to možná bylo moc jednoduchý. Ale nemyslím si, no, úplně. No takže škoda. Ty vozejky, ačkoliv byly hrozný, tak mě docela bavily, no. Zase tak úplně šílený to nebylo, ale když tam ztratím život, nebo aspoň by to mě, v takovýhle mezihře by to mohlo být aspoň hodný. Že mě nestratím ten život, ale třeba nevím, mě to odmrští zpátky a musím jet znova. Ale když mám zase hrát všechny tyhle šílený levely, tak to nevím teda. Ty nepřátelé se tam docela opakujou, tady ty myši furt, jak jsou všude. A ještě jsou takový, že na mě reagujou, že si tam nechodí jenom jak tak sami chtějí. Ale když jsou třeba nade mnou nad plošinkou, tak se tam zastaví na jednom místě a hážou ty oštěpy. A já potřebuji skočit nahoru, což znamená, že mi tam vykoukne hlava a oni mě do ní klofnou. Nebo se jich tou hlavou dotknu toho nepřítele. A musím je nějak nalákat pryč, anebo to zkrátka risknout. A nebo tam skočit pod ně a než se jich dotknu, zapnout točení, sejmout je, spadnout zase někam úplně na začátek a pak tam vylíst, kde už tam nejsou. Což je teda dobrý, že oni se tam znova neobjevujou. Teda pokud nestratím život, pak jsou tam zase všichni objevený znova. Včetně všech bonusů i životů, takže tam bylo vidět, že jsem našel jeden život, který jsem sbíral furt dokola, když jsem umíral. A díky tomu jsem teda potom zjistil, že ve vzduchu, když zapnu točení, takže se rozjedu i ve vzduchu a tím přeskočím větší díru. On si žral nějaký pytel s něčím. A to padání na začátek levelu, to je úplně příšernost samozřejmě. Když člověk vyskakuje ještě takhle cik, cak, že ho tam ohrožou. Jak to, že on tady má ty pytle, já jsem tam neměl. Tam byl nějaký boss kytka. A vyskakuju někam půl hodiny nahoru a pak spadnu dolů a zase úplně celý znovu nahoru. A takhle se mi to stane několikrát, tak to opravdu zábavný není. Ty bossové byly docela dobrý ve smyslu, že to není boss typu dostanu se přes různý útrapy anebo i v pohodě v nějakých hrách k bossovi a ten mě zmasí. A musím hrát zase celou hru znova, zase se dostat k bossovi a zase mě zmasí. Tak to tady není, tady jsou docela úplně lehký, bych řekl, ty bossové. Ani moc neberou životnosti, když nevím, co tam mám dělat, když mě přejíždělo třeba to auto a jsem musel skákat na kabinu. Takže se dá rychle zjistit, co tam mám dělat a nemusím hrát zase celou hru znova, abych to už věděl. Takže ty jsou v pohodě. Některý byli nudný, třeba ten první váží nějakou obtížnost, no. A ten s tím lukem, ten tam jenom chodil a střílel a já jsem se jenom točil. A to bylo celý. Ale je to furt lepší, než tam udělat nějakého toho zabijáckého bose, který nejde zabít a když nevím, jak na něj, tak mě zabije a můžu hrát znova. A musím to hrát 10x znovu od začátku, než se mi konečně ho podaří zabít a pak umřu hned za ním. To pak taky není zábava, takže tohle je lepší.
Takže za mě celkem ku podivu dobrá hra, ale s různýma neduhama, který to zbytečně kazejí, no, což je škoda. A ten důlní vozejk, na rozdíl od těch předchozích dvou her, byl aspoň zábavný a viděl jsem šanci, že mám šanci se dostat dál a že chtěl jsem se ještě dostat dál, chtěl bych to rád. Bohužel mi došly kredity, no, ale zase od začátku co celý zkoušet, jenom kvůli vozejku. No, takže třetí hra v řadě, kde jsem skončil ve vozejku. Já to teda zavírám. Budu losovat, co bude příště. Což máme tady. Mega Drive, jak se to jmenovalo, Tasman. Zkusím to najít ručně. Tasmania. Odstraní řádek. Snížíme posílení platform 43, 22, 32. Tak a vylosuju platformáka. Co nažávím příště? Takže příště se bude žávit Amiga, no jo. Doufám, že to bude nějaká funkční hra, tady hodně hrajou roli náhradníci. A teď si zase počkáme, protože Amiga mám milion, ne, jenom 3 miliony her. 3022. Asi vždycky myslím, že má víc, tak 4 tisíce. A teď remove, vložit, tak a teď si počkáme. Což během toho čekání můžu říct třeba, že tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí přehledně, ne na YouTube. Je to i jako klikací odkaz pod videem. Zároveň je tam způsob, jak mě podpořit a díky tomu získat tady pod kameru odznak s vaším jménem nebo přezdívkou, s nějakou schopností speciální. Zároveň taky podpoříte nějakou platformu, která se bude častěji šlosovat podle vašeho uvážení, co si zvolíte. Případně můžete vybrat odměnu na hru na přání, že zahraju nějakou hru, která se nebude losovat. No a už to tady máme naimportovaný. A já můžu vytočit Amiga hru, kterou budu hrát příštím videu. Warzone. No jestli si pamatuju dobře, tak to znám. A to jsem dokonce měl na reální Amize. To je střílečka viděná z hora s vojákem. To se mi líbilo, protože to bylo trošku podobné jako nějaký hry na hracích automatech. Jestli je to teda ono. No a dva náhradníky, který se teda asi řešit nebudou, jestli je to ta hra, kterou myslím, protože ta hra jde dobře. Takže první náhradník je UMS The Universal Military Simulator. Tak to neznám. To je zajímavý. Jestli to bude jako 3D simulátor. A druhý náhradník. Starblade. Tak to taky nevím. Já se ještě podívám. Jen takhle na rychlo doro, tak máme si ten Warzone. Tady není v seznamu už. Warzone je tam. To bude určitě ono. Tak to jsem zvědavý, kam se dostaneme. Já nevím, jestli jsem to moc hrál. Vím, že se mi to líbilo. Ale že bych to nějak strašně moc hrál, to se říct nedá. Takže asi to bude hrozně těžké. A asi se nikam nedostanu. To jsem na to zvědavý teda.
Ale třeba naopak, teďka mám lepší schopnosti, i když to asi většinou bývá v obráceně teda. Ale možná mám větší trpělivost. No, nevím, nevím. No jsem na to zvědavý. Jak to dopadne, kam se dostanu. A myslím si, že to hra jenom na jednu disketu, což bylo taky zajímavé. Na to, jak docela pěkně vypadala. Takže taková arkádovka to bude určitě. Podle mě. Uvidíme, jestli si to dobře pamatuju.